Takže vítejte u našeho dalšího videa. Dneska bych vám chtěl představit další aplikaci z naší sbírky a konkrétně aplikaci Archie Timer Lite. K čemu vlastně aplikace Archie Timer Lite je? Archie Timer Lite je zobrazovadlo naměřených dat. Jo, je to o tom, že samozřejmě, když se závodí nebo když se lítá, tak nás lítá víc. A když někdo dolítá, tak samozřejmě chce znát výsledky a teď je to nepříjemný, když máte jeden počítač a všichni se vám tam hrnou toho jednoho počítače a chtějí vidět ty svoje výsledky. Jo, takže aby se to trošku ulehčilo, aby se každý mohl koukat, kdykoliv bude chtít, tak se vymyslela aplikace Archie Timer Lite, která v podstatě na dalším zařízení dokáže zobrazit naměřený data. Takže apku si stáhnete z Google Play, v telefonu obchod Play, je potřeba to dostat do telefonu, takže nainstalujete a poté spustíte v telefonu. Nyní tady mám dvě okna, tady to je telefon, tady to je počítač, tady to je hlavní apka, tady mi v telefonu běží Archie Timer Lite, jo, je to, v telefonu mi to běží, je to propojený kabelem s počítačem, takže já tady mám živý náhled z telefonu, můžu to i ovládat. To je jenom pro vysvětlení. Tak. Teď podstatná věc, ty dvě zařízení, jak ten počítač, kdy běží ta hlavní apka, tak ten Android, je jedno, ta apka hlavní vám může běžet i na Androidu, to je úplně jedno, ještě pozor na to, jo. Ty dvě zařízení musí být ve stejné síti, jinak vám to nebude fungovat. Je jedno, nebo připojení na stejném routeru. Je jedno, jestli ten router bude přímo jednotka Archie Timer, samozřejmě to funguje taky, protože je nesmysl, aby když jste na louce jste sebou tahli další router, to je nesmysl, takže funguje to, i když bude telefon a hlavní aplikace připojený normálně do jednotky, je to bez problémů, máme to vyzkoušený. Tak, další podstatná věc, kterou byste měli vědět, ale nemusíte, jo? To dej bez toho znát IP adresu toho počítače, kde vám běží ta hlavní aplikace nebo toho androidího zařízení. Zjistíte jednoduše síťová připojení, nastavení sítě, Wi-Fi, vlastnosti hardwareu a vidím, že ten počítač má na Wi-Fi tady tu IP adresu. Jo? Takže tady to nás bude zajímat. Takže teďka si dáme hlavní apka, konfigurace, TCP server, zde vybereme tu IPinu. Ona správně by tady byla jenom ta správná, jo? Ale já, jelikož mám počítač připojený jak kabelem, tak Wi-Finou, tak se mi tady nabízejí dvě, ale já už jsem si zjistil, toto jsem vám ukázal, že správná je tady ta. Jo, vy když budete připojený jenom Wi-Finou, tak tam budete mít vždycky jenom tu správnou, jo, žádná další tam nebude. Takže na ní kliknu, spustím server běží, můžu se mrknout do telefonu, dám se připojit na tu samou IPinu, šup a už vidím, že jsem připojený, tady mě vyskočí číslo klienta, takže vidím, že je všechno v cajku. Tady, až nám tady to zmizne, je status, je zelený, všechno je v pořádku. Teď se tady můžete přepínat mezi záložkama, je tady záložka config. Tady to už známe z minula, je to možnost, aby vám nezasínal displej, aby zařízení neusínalo, doporučuji nechat zaškrtlý. Když vám to zařízení usne, tak se to samozřejmě odpojí a musíte se znova připojovat, je to nepříjemný, jo, takže doporučuji nechat zaškrtlý. Takže teď už se můžeme podívat na záložku race. To je aktuální probíhající závod, momentálně nám žádný neprobíhá, takže to napravíme. Máme tady něco nachystaného, takže to spustíme. Tak, dáme si trénink, první kolo tréninku, naházíme tady nějaký hráče do jednoho hitu, šup, spustíme to a uvidíme, co se bude dít, jakmile nám začnou lítat. Tak, a už to vidíme. Jo, veškerý data aktuální s minimálním zpožděním se nám zobrazují na tom mobilním zařízení v té aplikaci Archie Timer Lite. Jak jsem řekl, je to zobrazovadlo. Jo, takže už nám dolítali, já tady aktuálně vidím ten probíhající závod, jeho průběžné výsledky a to, jak ty lidi lítají, nelítají, můžu to zavřít. Tady mi to zmizne, protože už neprobíhá žádný závod, ale můžu se podívat do výsledků a tady vidím trénink, první kolo, hit 1 a tady vidím ty lidi, jak lítali. Jo? A odsaď mi to nezmizí, dokud to samozřejmě nezmizí odsaď, že bych ten závod vyresetoval tím, že bych ho zavřel. Tak, teď se můžeme podívat na kvalifikace, první kolo dáme do heatu 2. Spustíme heat, dáme si tady zase race, ať vidíme aktuální závod, který nám probíhá naživo. Spustíme simulaci a už nám to jede.
Tak šup a máme tady zase aktuální živý data, živý náhled z té hlavní aplikace. Faster. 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 Tak už nám dolítali, tady to vidíme. Zavřeme, tady nám to zmizí, protože žádný aktuální závod neprobíhá. Podíváme se do výsledků. A tady vidíme trénink a pod tím je kvalifikace, první kolo, hit druhý a tady už vidím, jak lítali nebo nelítali. Samozřejmě funguje i tohle, když dám penalty, 2 sekundy, zavřu, šup, projeví se to hnedka i tady. Jo, šupnu se nám na 3. místo, penalizace 2 sekundy. To samé diskvalifikace, když ho diskvalifikuju, je diskvalifikovaný. Jo, takže tady to všechno funguje tak, jak by to fungovat mělo. Jo, takže ta aplikace Archie Timer Lite je opravdu jenom pro zobrazování těch dát, je to pro usnadnění, když lítají 4 lidi, tak prostě jeden se stará o hlavní apku a ty ostatní si spustějí v telefonech, nebo to je jedno v čem, v tabletech Archie Timer Lite a tam se můžou veselé koukat na ty výsledky a nemusí furt přebíhat k nějakému dalšímu počítači, anebo tam tento chudák nemusí hlásit, jo? Viděj to hnedka takhle. Takže to jsem vám chtěl dneska ukázat. Ještě k těm klientům může jich být zatím 20, jo? Možná rozšíříme, možná neuvidíme. Jo? Zatím maximální počet připojených zařízení je 20, bez problému. Takže to je asi všechno, co jsem vám chtěl dneska ukázat. Já doufám, že se vám tady ta funkce líbí. Je to docela zajímavý zpestření, zase další. A to by bylo teda všechno. Takže já vám děkuju za pozornost a budu se těšit na viděnou nebo naslyšenou u dalšího videa. Mějte se hezky, ahoj.